Sponzorem pořadu je Luxor. Luxor. Knihkupectví jako doma. Pořad Smeš vám přináší Alisik. Komiksová série o jedné mrtvé dívce a velké lásce, kterou ocení nejen fanoušci Tima Burtona. Roztomilá morbidita. Jo, tyhle dvě slova nejdou moc dokupy. Ale právě tohle spojení popisuje filmy Tima Burtona. A taky komiks Alisik. Neznáte? Poznáte po aktualitě. Japonci to opět zkouší hranou adaptací jedné ze svých nejpopulárnějších mang. Po FMAčku tu máme Bleach. První ukázka v nadí na spoustu digitálních efektů, parádní rockovou hudbu a jak jinak hodně uječených japonských herců. Přesto doufáme, že v létě, na kdy je naplánovaná premiéra, dostaneme slušnou oddechovku. Musíme se přiznat, že jsou věci, pro které prostě máme slabost. Pokémoni, filmy s rokem, ale ne s tímhle, tímhle. No a samozřejmě i filmy Tima Burtona. Určitě vás zajímá, proč jsme začali zrovna s Timem Burtonem. Komiksová hrdinka Alisik totiž inspirací morbidní roztomilosti některých Burtonových postav nezapře. A především pak podoba s takovou mrtvou nevěstou je přímo do očí bijící. Je to mladá dívka, která se probudila do nepěkné reality. Reality, v níž je po smrti. Ještě ke všemu si nic ze svého života nepamatuje a soužití duchů s lidmi má své zákonitosti, které je velice snadné porušit. Naštěstí není sama, hned na hřbitově jí dělají společnost další nemrtví. Jedním z nich je třeba Jeptiška, kvůli které v mládí zemřeli dva mladíci bojující o její srdce. A pak je tu Ruben. Ten na rozdíl od Alisik není mrtvý, ale jen slepý. A proto nevidí, že se vybavuje s duchem. Alisik netrvá dlouho a mladíka si zamiluje. Chvílí pak může připadat, že uvíznutí mezi dvěma světy nemusí být konec konců tak špatný. Jenže se nenechte mýlit. To, že je jeden mrtvý, ještě neznamená, že se mu nemůže stát nic zlýho. Za komiksovou sérií stojí dvojice německých autorů Hubertus Rufflet a Helge Vogt. Nezapírají vliv jak Tima Burtona, tak třeba Neila Gaimana. To, co zaujme na první pohled i nekomiksové čtenáře, je náročná a téměř pohádkově nádherná kresba, která místy připomíná spíš vymazlený materiál pro cover hudebního alba. Jenže tady takový máte celý komiks, o náročnosti takového stylu vůbec nepochybujeme. Alisik zkrátka není nějaká lacná vykrádačka, ale série, která možná začala jako menší experiment, aby se z ní právem stala téměř kultovní záležitost. A nevíme jak vy, ale nás si tahle holka zkrátka získala. Napište nám na e-mailovou adresu soutěž@kref.cz, jaký je váš nejoblíbenější film od Tima Burtona. Výherce se může těšit na komiks Alisik. Jako předmět nezapomeňte uvést soutěž Smeš. Třeba vyhrajete právě vy. Musím se vám k něčemu přiznat. I když jsou holky jako Sally, Alisik nebo Mrtvá nevěsta, tak trochu jiný, spíš mrtvý, stejně na nich něco je. A randíčko bych si s něma určitě dal. A vy taky, nekecejte. Každopádně doufám, že jste dneska ocenili mou upřímnost a že se uvidíme zase příští týden u dalšího dílu pořadu Smeš. Pořad Smeš vám přináší magická manga série Čarodějova nevěsta. Tak trochu jiná kráska a zvíře.